Čus a vítám tě u mega dlouhé době. U takového netradičního začátku videa. Určitě jste si říkali, co se děje? Proč netočíš, vole? Točíš videa skoro každý den nebo v obden maximálně a je to banger. Co se stalo? Že jsi nevydával videjka. Stalo se to, že jsem měl narozeniny, kámo. A ne, neslavil jsem 2 týdny v kuse a neskončil jsem někde v příkopu. Totálně na sračky. Ale stalo se to, že dostal jsem nový komp k naroskám a jelikož ten svůj komp, ten starý, co jsem měl, tak jsem tam měl milion věcí a všechnu celou zálohu jsem musel skopírovat na flashky a bylo to mega složitý, protože já prostě Google Drive nepoužívám, úplně tomu nefandím, hlavně těm guidelines, co mají vlastně ty podmínky toho využívání, tak jsem to vzal starou cestou, jenomže jsem měl jenom jednu 64 gigovou flešku a jelikož můj komp je už značně starší, minimálně v portech USB, že jsem tam měl ještě dva nully, že jo, ne trojky, je to bylo pomalý jak kráva a celý ten komp byl takový už pomalej. Jsem měl ještě Windows 10, neměl jsem 11, jako mám teď, takže jo, bylo to pain in ass takzvaně a musel jsem všechny důležité věci, ať už tady na YouTube, nebo nějaký zálohy, nějaký fotky moje old school, co mám ještě ze základky a ze střední a podobně, tak jsem musel přetahovat ručně a do toho samozřejmě ještě chodím do práce na 12, takže jo, já prostě když jsem v práci, tak fakt na natáčení nemám čas. Proto si rád přetáčím videa ve volnu, abych je pak mohl jednoduše všechny nahraju, pak už se stříhaný na YouTube a pak jenom už si nastavím, kdy chci, aby se zveřejňovaly vám. Takže to je asi úplně ten nejjednodušejší způsob pro mě, jak skloubit tady všechno, jakožto práci, jakožto přítelkyni, protože ano, mám přítelkyni, samozřejmě tý taky věnuju čas. Takže do toho všeho ještě YouTube, do toho všeho ještě četba, já rád čtu, tamhle mám moji Legendary knihovničku, kterou bych taky někdy třeba natočil, jestli byste měli zájem, třeba co to mám, zrecenzovat nějaký věci, co jsem už třeba přečet a tak podobně, nějaký takový komiksovo / knižní videjko, myslím si, že by to bylo docela dobré oživení tohle kanálu a takový nový content, to moc to lidí netočí tady minimálně v Čechách, nebo tak jako občas koukám na YouTube, tak to u nikoho moc nevidím, tak si myslím, že by to mohlo být taky zajímavé. No a toho času moc není. Takže tak, měl jsem nějakou potřebu vám to říct asi, abyste třeba věděli, proč třeba nějakou dobu budu takhle neaktivní. A samozřejmě ten komp, protože ten komp jsme skládali s bráchou, od kterého jsem dostal vlastně ten počítač na narozky, takže velký shoutout bráchovi, big up, dík moc. A tak no, jsem zase o rok starší. Mi 25, kámo, neříká jsem to lehce, 25 let, vole, chápeš to? Já to vůbec nechápu, vůbec to nefíluju, kámo, připadám si furt někdy, jak kdyby mi bylo 15, vole. A jsem za to rád. Děti, nebo seš takovej, na kolik se cítíš. Věk je jenom číslo, kámo. A já se třeba na 25 úplně necítím. Takže tady nice, se tady napiju Legendary, tady kofoličky. No, to je asi všechno. Jinak ještě plánuju natočit video vlastně z toho kompu, nějaký pěkný záběry a nějak udělat nějaký benchmark třeba her, co mi na tom běží a jak mi to běží. Takže to si myslím, že taky bude velmi fajn. A poslední dobou mám docela náladu i natočení trošku jiných věcí, než jako vyloženě let's playů. Samozřejmě let's playe budou pořád, ale rád bych to prokládal právě nějakýma tematickýma videama, nějakýma technickýma, nějaký třeba tutoriály na různé věci. Vlastně to baví se v tom šťourat poslední dobou, když mám chvilku a myslím si, že by vám to třeba mohlo nějak pomoct. Nějaký věci, nějaký návody na něco. Jak třeba hrát hry prostě se starého PlayStationa 1, 2 na kompu, nebo jaký mám nastavení třeba tady v OBSku. Mimo jiné, doufám, že nastavení v OBSku je v pohodě. Teď jsem to tady ještě šteloval a jo, ještě jsem zapojoval druhý monitor. To bylo taky sehnat, kámo, za normální cenu redukci
z VGAčka na HDMIčko. Pain, ti říkám. Všude za to chtějí 500, 600. A to jim fakt nedám za redukci, kámo. Takže nakonec jsem sehnal a jsem rád. Proto taky do té doby jsem nemohl točit. A scháněl jsem to asi 3-4 dny, takže pain. Totální pain. No, to bylo všechno. Já se tady nasadím totální banger, co jsem dostal na narozeniny. Totální banger, kámo. Prostě headcraba, kámo, víš co? Headcraba. Takže big up mojí mamce. To je prostě, to je největší banger, kámo, ze celých mojich narozenin. Miluju to. Jinak mimochodem je v tom fakt vedro, jo. V tom je normálně taková ta, jako v čepici, prostě plyš. A největší banger je, že to je normálně oficiální, a nevím, jestli tam půjde vidět. Se nepůjde úplně vidět. A jo, je to tam vidět. Oficiální Half-Life 2 merch. Takže velmi v pořádku, kámo. Akorát je v tom teda vedro. Pak jako vedro jako prase. Takže máme velmi dobrou prop do let's playů z budoucích Half-Life her, vole. No to se napijem. Jinak samozřejmě, pokud chcete být v obraze i do budoucna vo všem možném, co se děje, tak samozřejmě tady někde budeš mít, tady takové budeš mít někde odkázek nebo infošku o mém Instagramu, kámo, protože tam bys určitě neměl chybět. Sdílím tam docela zajímavé věci, ať už z IRL nebo tady z YouTube, a jsou tam různé věci s předstihem a informace, takže pokud by tě to zajímalo, určitě mi dej follow a sleduj mě na Instagramu. To stejně pokud jsi pamětník a chceš mít takový ten pověstný achievement, tak mi můžeš dát like na Facebooku, kámo. A jo, furt používám for fun. Občas tam jsem byl aktivní, ale ne tak jako na Instagramu. No a to je asi všechno. Jak ještě, že na Steamu jsou docela bangry teďkon v akci, kámo. Teďkon, no fakt na Steamu jsou obrovský slevy, takže určitě tam nabíhej, pokud chceš nějaké ty gamesky zapařit, protože já jsem tam jenom teď za, já nevím, 2 týdny tratil asi 60 € zase ve slevách. Takže jo, je to návykové. Velmi. To už bylo opravdu všechno. Měj se krásně a u dalšího videa, už teda opravdu to našeho nového Legendary Let's Play, se měj krásně a stay mladý. Čus.